Ludmila vás vítá u videjka Eurotracku a jdeme se podívat, co mi to tam nabídne. Tak, my jdeme pokračovat, kde jsme včera skončili při tom řádění. Odjedeme si aspoň jednu zakázku, ať se trochu posunu. Nějakou kratší. Tak. Si dáme zakázku rychlou a no, my nemáme skoro ty brďo, my tam nemáme Nizozemí, tak počkej, kdy jsme skončili včera, já mám pocit, že ve Štětíně, anebo si to dáme, počkej, já se podívám, že bychom jeli z domova. Ne, pojedeme tadylečkej, takže tadyhle Štětín a dáme tam 519 kilometrů, vyprší, tak dáme nějakou koukneme se tady dál, co máme, železné trubky, Štětín, Berlín, to je kousek, tak si dáme tuhle krátkou. Takže na rozjezd vzít zakázku. Tak a dáme si. Všechno je připraveno, můžeme jet. Všechno je připraveno, koukneme se zvenku. Jasně, jdeme dovnitř. Tak, teď si dáme zrcátka. Jedno, druhý, tak. Vycentrujeme. Je to pravda. No a my zkusíme teda vyjet. Zkusíme vyjet s tímto tím pohledem. Já vždycky vyjíždím pohledem zvenku, ale myslím si, že bych to mohla zvládnout i takhle pohledem zevnitř. Pojedeme opatrně, pojedeme na jistotu. Jo, hele, pojedeme doleva. Odbočte vlevo. Jasně, a koukejte, my jít z cesty. Tak. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Druhý výjezd, jasně. Takže máme první výjezd. Teď sjeďte. Jasně. Tak a vezeme nějaký trubky, tak jsi docela dlouhá, Ludmilo, takže opatrně. Jo, tadyhle jdeme teda furt po hlavní. Já jsem si tam musela upravit to ovládání, protože jsem to zkoušela na myš, to mi nevyhovovalo. Tak jsem si to dala vlastně zpátky na klávesnici a tam ta citlivost nebyla skorem žádná na té klávesnici. Teď si myslím, jako, že je to v pohodě. Máme to omezený teda normálně rychlost, žádný jako 130 a podobně. Na naftu bych měla dojet, protože je to krátká vzdálenost. Takže uvidíme. Máme si jenom takhle krátkou zakázku a je neděle odpoledne, tak budu streamovat farming, aby jsme si odpočinuli na oči tady od té pekelné jízdy, která byla včera. Vlastně v sobotu stream 9,5 hodiny, půlka byla z farmingu a půlka z ETS. Bylo to něco úžasného s klukama. Sešlo se nás tam 5, což je úplně bomba. Je to něco jiného, než když jedu takhle sama, ale když bych si takhle vzala občas sama zakázku, tak mi to taky až tak nevadí. Ale
tamhle ty konvoje jsou úplně úžasné. Já potřebuju právě toho hodně najezdit, aby jsem měla co nejvíc odkryto. Jo, tadyhle to znám, tadyhle ty kombajny, ty jsou tam pořád, ta krajina je vlastně stejná, když jedete okolo. Akorát jsou tam možná jinak bouračky a podobně, které sem dávají schválně, aby jsem byla ve střehu. Zatím nemám svůj kombajn, koukám na kombajny a melu, že nemám, samozřejmě, že nemám svůj kombajn. Nemám zatím svůj kamion, zatím vydělávám peníze, i když budu mít, já jsem trochu vyjela vlevo, protože jsem si tady potřebovala něco upravit na stole. Uvidíme. No, jedeme s nějakýma trubkama, teda ty jsme vlastně vezli včera všichni v tom konvoji. Bylo to pěkný, byli jsme i v Anglii, nevím, jestli včera nebo předtím. Včera, no, kluci mě strašili, že budu couvat na vlak, no to nevím, jestli bych dala, ale pomalonku vlastně, teď je to akorát týden, co jsem ETSka koupila. Tak. Budeme odbočovat vpravo. Držte se vpravo. Jasně. Držíme se vpravo. A odbočte vpravo, proč se mi to neřekl. Protože je tam ta silnice krásně namalovaná, kde mám jet. Mám tady Filipa, který mi to čte. Mám pocit, že se jmenuje Filip, když jsem si to zvolila. A pak je tam, myslím, nevím, jestli je Romana nebo kdo, ta navigátorka. Tak, uvidíme. Jo, trasa je to krátká, 85 km. Si dáme, když tak potom ještě jednu krátkou. Pak budeme sklízet. Mám tam, hrajeme po mulťákovou mapu Bajleron. Jinak svoji mapu hraju No Man's Land. No a čeká se na 25. Tak, tam nebudeme zase sjíždět vpravo. Držte se vpravo. A potom sjeďte vpravo. Jasně. Sjeďte vpravo. Tady na tom mostě se jezdí, no, říkám, ty trasy jsou, když se jede vlastně ta zakázka přes tu krátkou, třeba ta dlouhá, když se jede přes tu krátkou a stejná cesta, tak je to takový povědomí. Tady ty stromy mají pěkně udělaný. Jo, tamhle bude pěkná smyčka, takže opatrně. Máme teď tam stejně, takže držte se vpravo, mi určitě řekne. Já musím tadyhle, co jsou vždycky ty oblouky. Držte se vpravo a potom sjeďte vpravo. Jasně, protože tam vždycky zabloudím. Sjeďte vpravo. Jo, už sjíždím, takže pěkně nemusíš brzdit, když potom takhle ubereš, tak. No, vidíš, jak si to krásně vybrala, nemusela si ani ubírat, ani brzdit teda, tak.
vybrala si si plyn a jela si na dojezd. Tak jako si to dělá v reálu, no. Uvidí, že to půjde. Mluvím tady na Ludmilu, jo. Jestli nevíte, kde je to Ludmila, tak je z Tábora. Je to rozpustilá holka. A teď sedí tady za volantem toho Ivika. Tak bych měla asi rozsvítit. Jasně. Počkej, dvakrát je to... Jo. Tak, a my se dáme radši doprava, protože tamhle mi to připadá, že se zase bude sjíždět. Uvidíme. Tak. No vidíš, pěkně na dojetí a nemusíš hned brzdit. Tady musíš. Je, tady musíš brzdit. No už jim naskočila zelená. To měli asi Hele, objevil se město Berlín, no nekecej. 1 kilometr, no paráda. Ty brďo, tak to bylo skvělý. Takže počkáme na zelenou, na předpisy. Uvidíme, jestli tam zacouváme s těma trubkama, ale snažím se, protože tam za to zase máte víc peněz. Tak, teď mi to řekne určitě, že budu odbočovat vlevo. Máme červenou, takže na dojetí pěkně, žádný brždění, tam budu odpočovat někde vlevo. Jeďte rovně. Odbočte vlevo. Jo. Dobrá, pojedeme jinudy. Pojedeme jinudy? Jo, já jsem měla odbočit už, jo? Jeďte rovně. Takže jedeme rovně, já se budu muset otočit. Protože jsem tam koukala do zrcátka, no to si dělá prdel, ne? Já to tadyhle odbočím. To není do protisměru, nic, odbočím to zpátky. Nebudu zase někde to objíždět, vyklíkám. Jestli to nebude, ale jo, tam to bude asi do proti... No, nebude to do protisměru, člověče. Takhle bych to mohla střihnout úplně. Doufám, že mě tam nějaký nenabere. Přepočítávám. Přepočítávej, protože tady budu odbočovat doprava. Ludmila je šikovná, ne? Připravte se odbočit vpravo. Tak, ne, že ji potáhneš. Odbočte vpravo. Tak, odbočím vpravo do toho dvora. Akorát si teda musím najet, tak. Vezmi si najet, Ludmilo, i ty trubky nevemeš. Dobré to je, tak, no vidíš, jaká jsi šikovná. I když zabloudíš, tak... Tak, jsem tady, jasně, chceš-li přeskočit parkování návěsu a dokonce nechci, chci normálně zaparkovat, akorát si to musím dát zvenku, tamhle mi to svítí, to znamená, hledám novou trasu, nehledej novou trasu, tady mi to svítí, počkej, já to takhle couvnu. Počkej, obráceně, já jsem si to právě chtěla zacouvat. A vlastně uvidíme, jestli mi to dá jakože dobré. Tak, Bčko. Kolik? Tunk. No, takhle málo peněz jenom, jo? Jsi si dovolil dost. Tak dáme ještě jednu trasu. Tak. Žádný vylepšení, no nic to, no protože ta... Takže rychlá zakázka. A my jsme byli tady, jsme myslím přijeli. No jasně.
Kam bysme to vzali? Tohle to je 614, ukáž. No ty brďo, tak to je pěkný. No tohle je, jo, do Belgie. Tohle by bylo na konvoj. Čekej. Tak pojedeme do Rakouska. Já bych potřebovala rajčata, to je taky. Ukaž, no podíváme se na to, kam bychom jeli. Benátky. Jo, hele, že bychom odkryli Itálii, člověče. To je, kolik je to kilometrů? 900 kilometrů, to pojedu dlouho, já jsem chtěla jenom něco krátkého. Tohle je, ukáž, to je 460 kilometrů, to bychom mohli, ale takhle málo jenom. Ruda, no pojedeme. Počkej, podíváme se ještě dál. Jo, ono tam dál nic není, aha. Tak vezmeme tuhle krátkou, to nám bude stačit dneska. Uvidíme, za odpoledne chci dát stream z Farminku a když by chtěl si někdo zahrát konvoj, tak si zahraju s nima konvoj. Takže vezmeme zakázku. Jo, to, jo, je, to jdeme zase z toho dolů, to je hrozný. Vzhůru do práce. No jasně, vzhůru do práce teda, no. Takže počkej, my si musíme rozsvítit, jasně, protože to je nějaká tma. Tak, teďkon zrcátka tu mám. Vycentrujeme si kabínu, jasně. Ukáž. Tak, ukáž. Jo, vlastně já nesmím hejba s myší, když centruju. Tak. No a nevím, jestli by nebylo lepší, počkej, jsem tamhle dole, jestli by, no já to zkusím vyjet takhle z kabíny, to se musím naučit. Já vždycky vyjíždím z pohledu zevnitř a to se mi zdá takový nereálný. Takže já jsem tamhle dole v tom žlutém, takže to musím celý, aha, to musím celý objet, musím se dostat nahoru. Takže tady. Teď si myslím, že bych měla jet ukáž. Jo, jedu dobře asi. Že ta, jo, nejedu, člověče. Počkej, počkej. Možná ne, nejedu. Ty brďo, tak tady se musím teda otočit někde. To jsou zmetci. No nic, já musím. Jo, počkej, tadyhle je brána, ta by se mi mohla otevřít. Jo, jenže to je nějaká železná, ta se neotvírá. Ukáž. No jasně, to je ukáž. To je nějaká. Otevři se, nebo ti to prorazím. Počkej, já se podívám teda zvenku, jak to. Jo, stop, aha, já musím zastavit, aby mi někdo otevřel. Hele, začíná pršet, no tak to je skvělý. Ty brďo, on mi fakt neotevře. Takže já se musím vrátit. No, tak to chci vidět, kolik prázdno, no. Já si to poškodím hned jak. Ještě než vyjedu, tady je to blbý z té skály, otočím to. Ty brďo, strom. To neotočím, tak počkej, takže jdeme couvat. Jo, to by mohlo být. Tak, to by mohlo být, tak a dopředu. Tak, stůj. A tady odtaď vy, no ty brďo, tak tady se budu kroutit, no nebudu, to, vycouvám to takhle ještě. No, kulový vycouvám. Asi to. Stůj, stůj, stůj. Je kousek, tam vidím vzadu. Dobré, tak. No a teď potřebuju, jo, tady tudy jsem přijela.
to je to, jak jsem zabloudil. A měla bych jet. Já se potřebuji tady odtaď vymotat. Tady? No to jedu zpátky asi. Jo, nejedu, dobře jedu, teď já musím jít nahoru. Abych se dostala tady z toho pekla. Takže takhle nahoru. Jo, tohle je. Já si dám takhle dálkový, abych viděla dál. Jo, tadyhle pojedu, tam je to asi, tam je to někam jinam nepustí. No, mám co dělat. Jsem si teda vzala krásnou zásilku. Jo, a jsem nahoře. No, takže ne. Já si myslím, že to není sranda tady odtaď věc. Já si myslím, chlapci, vy co to jezdíte? Jo, a tady. Takže tady taky určitě se někdy motáte. To není jenom kvůli tomu, že já jsem holka. Tak, no a tady už jedeme po silnici. Jo, hele, já úplně cítím, jak mi prší na ruce. Já jsem si normálně utřela ruku tady do ručníku, že jí mám mokrou z toho, jak prší. Tak, jedeme si do kabíny. Vycentrujeme si ji, to máme. No a jedeme. Je tvrdě, toto pěkně doufám, že ten návěj se nestratila, no nestratila. No a máme to kolik? 457 km. Jako když se potom trefí, když se jede ten konvoj, tak je to fakt lepší. Ještě uděláme tuhle jednu zakázku a určitě budeme jezdit každý den, ať vyjezdím si tam něco. Jako včera, když jsem dostala kamion s volantem na pravé straně, jo, tak to bylo fakt masakr. Připravte se odbočit vpravo. Pravo je. Pěkně klouže. Ještě, jo, tady dáš dole, ano. Odbočte vpravo. Tady je stopka, ty brďo, tak to bylo. To klouže jako bejk. To je jak po sněhu, když se jede. Doufám, že jsem nepoškodila návěs, to bych teda fakt nerada. Jsem to nedopověděla, v Anglii jsem dostala kamion s volantem na pravé straně a jsem si myslela, jak to bude hrozný. A když jsem kousek jela, tak jsem zjistila, že vlastně, když tím volantem koukám jako zároveň bílou čárou, nebo tou čárou, co je vlastně vpravo, tak že se to nechalo. Docela jsem říkala, že se s tím i snad líp v té Anglii jelo. Jo, tadyhle, kdyby bývalo něco jelo, tak jsem byla v prdeli. Ještě, že no, co se ty auta moc nejezdí. Ten začne na mě blikat, protože jedu na dálku. No jasně. Já ti to stlumím, nebo co se trochu rozední. Tak tam mi to bude táhlý asi. Tohle je nějaký autíčko. Tady máme 50, tak uber. No
No jo, jak na mě plikají. Jo, já to stáhnu, no jenže. Mají být v noci v posteli. Jak by tam byla taky. Kecej, že budu někam odbočovat, no nebudu. Jeďte rovně. Jedu rovně, no. Teď vím, že ještě nevyběhlo žádný zvíře z toho lesa, že sem nedali nějaký srnky nebo divoký prasata. Nebylo by to marný na pytáč. Jo, tak si zapíl, hele, policajti. No, si na mě zablikali. Já to nebudu furt stahovat. Mírně doprava. Jo, my jedeme vlastně přes Prahu. Je 50, že to stáhne trochu. Jo, tak tady je, musím, tady budou blikat na mě všechny. To budu muset vypnout. Když se to tady vyrojilo v noci. Praha 78. Kdyby fakt někdo si chtěl zahrát, tam bychom dali tu Anglii. A mi to pěkný na tom vlaku. Jo, a já jsem říkala, že jsem to chtěla vyzkoušet, protože včera, když jsme jeli v tom konvoji, nastoupili jsme do vlaku, tak tam nám to padlo. Tak jestli je to opravdu i v singlu, jestli je to vlastně tam někde chyba té hry. No, jedu pomalu, jedu naplno, ale vzhledem k tomu, že jedu do kopce, mám ty trubky. Počkej, tam je nějaká bůračka. No, to je na druhé straně. A já si budu muset fakt dát ty dálkový, protože... Vlastně ty, co jsou naproti, bych teoreticky, jestli mám dobře seřízený světla, bych je neměla vyslňovat. A jde už pojedu zase. No, tadyhle je vždycky to, že nejenom já, ale kluci včera taky zabloudili. Tak, tady pojedu, budu se držet vpravo, ale nebudu sjíždět. Jeďte rovně. Jo, tak, no, to je ono, takhle. On, když jedeš volnějc, tak on ti stačí říct navigaci. Já bych si nevzala ten návěs na ten kandelábr. Na to zábradlí, no, jestli nevíte, co to kandelábr. Zatím nebrzdím, zatím jsem stačila ubrat na motor. Že stejně, jestli se takhle potáhne, tak ho předjedu, ale jo, on se taky rozděl, třeba je taky těžký, no. On
začne za chvíli na mě blikat, protože jedu na dálkový, tak ho osobně jdu asi do zrcátek. Já mu to stáhnu, aby neřekl, že jsem nevychovaná. S sebou nevidím, že by něco jelo tam dálce. Jo, tady jsou k serpentíny, tak jo, a tamhle pojedu ostře doleva. Já to vemu za ní, on taky blbec, on mi zastaví, no, je vidět, tak je to nepříjemný, taky to zahemoval těsně přede mnou. Jo, tady jsou ty se, jo, tam nepojedu to, jak vždycky říkám. Teď mi řekne, držte se vlevo. Určitě. Na kruhovém objezdu použijte třetí výjezd. Třetí výjezd, aha. Že počkej. Ty pojedeš kam? Ona tam asi jede o to, že tenhle zastaví. Třetí výjezd. Tohle je první výjezd. Tohle je druhý výjezd. Tohle je třetí. Jasně. Zastav se na červený, protože tamhle by tě určitě sebral. Jo, my jedeme na pivo, tak jedeme na kafe, buď Prckovi, anebo mám pocit, že k Farinkovi. Ten je taky z Brna. Tak co? Ještě ne? Jsem si zajela, jo už. Tak, stavte chlapci na kafe a já někde koupím nějakou buktu pumpy. Nevím, koho mám ještě po cestě, když jedu. Brňáci, přihlašte se, ať vím příště. A když budu muset udělat pauzu, tak doufám, že mě tam necháte i na noc. Abych nemusela platit někde nějaký motel nebo hotel. Držte se vlevo a potom pokračujte rovně. Takže byste mě tam někde na lehátku, jo? Jeďte rovně. Kamarád taky rád kamarádku na lehátku, takže lehátko byste mi tam určitě někde dali. Nebo vlastně vozím v autě karimatku, když by bylo nejhůř. I když v kamionu je pohodlný spaní. Tak, tam nepojedeme doprava, takže zase doprava. Tak, držte se vpravo. A potom odbočte vpravo. Tak. Tam ukážeme, že pojedeme doprava. Pak si musím dát to dálkový. Protože... Odbočte vpravo. Jo. Tady budu odbočovat taky vpravo. Teprve půlku cesty za sebou. Se nezdá, ale večer se fakt jede hůř, no. A není to jako, když to stříháš po dálnici, že jo?
Tady máš každou chvíli 50 a omezení a teď jedu do kopce, tak se plazím 47 km. Teď už bych to mohla rozjet. Zase do kopce. Já to vím, že jedu na dálkový, no, jenže když je stlumím, tak vidím kulový. Je to nepříjemný v reálu, no, když vás někdo sejme světla. Tak, tady je to táhlý. Koukej se dívat dozadu, ať nevemeš nějaký cedule, má dlouhý návě ze sebou, nějaký trubky, jo, kolik mám, jo, na naftu dojedu. Tyhle ty táhlí ty ještě jdou, ale potom, když jsou jako opravdu hodně, tak to mám někdy co dělat, to na té klávesnici držet. No uvidím, no, furt mě láká ten volant, ale aby jsem se neunáhlila. Mi to spadne pod 200 km, takže dobrý. No, do toho kopce teda pak mám co dělat. 37, ty brďo. Tak on to za mnou asi vidí, že vezu trubky, že jsem těžká. Tak, tady to bude se táhlý. Jo, tadyhle. Aha, tadyhle taky. No, tady jsou serpentíny. Ty, proti ani nepřidávej plyn. Jedeš... Jo. Tady je 80. Jsou ještě serpentíny, asi tři nebo takové vlnovky. Jo, tadyhle nahoru na ten most, takže tady je 50. Takže jeďte rovně. Je, takže dobré to je. Takže kdyby tady nebyla 50, tak jsem vlítnu určitě 80 a jsme tu všechno po cestě. Jo, ten vzadu se mě snaží předjet, ale no, já musím do té zatáčky si trochu najet, no, nedá se nic dělat. Tady mají zákaz předjíždění, tak si trhni. Tak, on mě veme tutově na té bílé čáře. Neveme, tady se bude snažit třeba. Tak, tady je zase rovina, takže dobré. Tady je to taky dobré. No to je táhle doprava, dvojitá čára, 50. Hele, tady je práce na silnici. Ta už tady už je jak dlouho. Tady byla i poslední.
tamhle je vlna, jo, tadyhle jsou vlnovky. Takže tadyhle je docela táhlý. Tak, táhlý doprava, vůbec nepřidávej plyn, ti to takhle stačí. Potom musíš brzdit a ty za tebou si myslí, že si tam dám nějakou ceduli vzadu. Tak tady, jo, tadyhle zase. Tady je zákaz předjíždění, plná čára. Nevím, kolik jich jede za mnou. Hele, ten předjíždí člověk je fakt na plný čáře. Tam toho vzadu za mnou. Je konec omezený rychlosti. Přerušovaná, takže co? Nic. Tak, tady pojedeme zase táhlou doprava. Tím mostem pojedeme mírně doprava. Já si dělám navigátora sama sobě. Tak, tadyhle kluci pracujou, čau. Tak, uber plyn, tak jako to děláš a nemusíš pak brzdit. Tak, vidíš, jak se to naučíš. Žádný, když vidíš dopředu, že tam něco bude, že budeš muset brzdit, no tak dojížděj na motor a od toho máš motorovou brzdu a nebo na dojezd motorem, no. Jako v reálu, no. Žádný plyn, brzda, plyn, brzda. Tak, tady je to taky táhlý. Tak, tady pojedeme i tady je to samá serpentína, no. Za mnou jede nějaká dodávka. Hele, je noc, ne, tak já vím, že třeba chvátáš domů do postele a hele, tadyhle něco bliká. Takže stáhneme dálkový, jasně. Zase si je dám, protože vůbec není vidět. Tak, už nám to spadlo pod 100, takže dobré to bude. Tak, tady budou ty serpentíny. Takže jedeme, no jedeme člověče přes 80. Tady bude serpentina, tak se přibrzdí trochu. Tak, ty brďo, tady je to úplně zpátky. Jo, opatrně. Muset to nějak tady jinak to, já bych potřebovala, když jsem přišla na něco. Jiný sezení tady. No určitě ne jako hlavou dozadu, no. Budeme mít, jsme bolí za krkem. Tak, my pojedeme na kruháči. Druhý, myslím, že mi to ukazuje. Na
kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Myslím, jelo auto ještě jedno, jasně. Proč? Nemáš tam co dělat, já jsem větší. Tohle je první výjezd, tohle je druhý výjezd. Teď sjeďte. Potřebovala asi jenom ty zrcátka nahoře, protože potom, když vyjíždím a to, tak vlastně nevidím, nechce se mi natáčet, jako, no, měla bych tu kameru natočit, jestli tam něco jede. Uvidíme, tak počkej, teď se začíná rozednívat, tak dáme pryč dálkový. No a budeme na místě. Tak počkej, tady, tak co, řekneš mi, že mám sjet? Budeme mít odjetou další zakázku, dneska už to necháme. Budeme na farmy, kdo mě sledujete, tak se můžete jít podívat na stream mapy Bajlerů. No, ještě mám škytavku do toho. Tak, pojedeme teda v tomhle pruhu. Tam pojedeme jakoby spát. No hele, 26, no, tak my už jsme na místě. Tadyhle to vememe. Jo. Tak pojedeme velký oblouk. Že zpomal. Jo, tam pojedeme úplně zpátky. Jasně. Hele, jak to se mnou houpá v té kabíně, to je úplně super. Tak, pojedeme. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Vpravo, to vidím, jasně. Protože jsme na místě. Máme 6 kilometrů, to už je v podstatě na místě. Odbočte vpravo. Jo, odbočuju, to slyšíš, ne? Tu. Tady jeď opatrně, protože tady je to vlastně úplně, už jedeme na to místo určení. Řekne, že to ještě tady vyklopíš, no tak si jeď, no co chvátáš. I pozor, abych tě nepřeválcovala těma trubkama. Ale tam za mnou jede někdo se stejným tím, nejedeme náhodou konvoj. Tak počkej, tady co? Tady je zelená. Takže my pojedeme ještě rovně. Jeďte rovně. No jasně, to ještě stihnu. Tak. A jo, tam pojedeme ještě na kruháči. Držte se vlevo. Aha. Tak. Jo, kruháč. Pojedeme kterým výjezdem? Povídej. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Druhý výjezd, takže tohle je první výjezd. Tady je druhý výjezd. Teď sjeďte. Tak. Tady už je třicítka, protože ta jo, tam už budu odbočovat. Dobré.
Ping, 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 ping. Tak a tamhle se připravte odbočit levo. Je řekne. No tak já nemusím ukazovat vlevo, když tam jiná silnice není, že jo? Tak a tady pojedeme do toho dvora někde. Tak tohle je prodejna něčeho. Ještě kousek. Až tam nedál, ne tady. Tady nejsou... Připravte se odbočit vpravo. Jasně, tam už to vidím. Odbočte vpravo. Jo. Tak, odbočujeme vpravo. Tamhle vlevo ještě. Připravte se odbočit vlevo. Jo, odbočuju vlevo. Ono to ani nikam jinam nejde, ne? Odbočte vlevo. Jo, jde, člověče. Odbočuju vlevo. Jasně, a tam na mě bude blikat někde ten bod. Tak tohle je skutečně konec. Dobré to je, tak počkej. Si dáme pohled zvenku, každý to na mě bliká. No nekece, idioté, je to, co to bylo posledně. To už vím, tamhle do těch vrat. A tam fakt couvat nebudu, tam zajedu po přepku. No jasně, už to tam na mě bliká. Nebo že bych to zkusila tam zajet, jenže já se tam nevejdu kabínou. Že bych to zkusila tam zacouvat. Hele, ne, dáme enter. Tak. Dobré to je. Takže pokračovat. No a Ludmila se s váma rozloučí. Myslím, že to až tak špatný nebylo. A budu jezdit. Abych se to naučila. Tak se mějte krásně a budu se těšit příště zase buď na singlu na jízdě, anebo na konvoji s klukama. Loučí se s váma Ludmila. Čau.